Nazdar! Nazdar, nazdar. Něco šeptá. Co ti šeptal? Něco o nějakém kouzlení a čarování. Jo, mě totiž šeptal, že bychom si s dětma na kouzelníky měli zahrát. Co vy na to? Zahrajeme, výborně. Ale Bobek si tady sedne na Bobek a bude dávat pozor, aby děti čarovaly všechny a nikdo nepodváděl. Dobrá, tak ale než začneme čarovat, musíme dítě naučit kouzelný heslo. Kouzelný zaříkávadlo. A to zní, kdo to ví? Čury murifu. Ale to není čury murifu, to je čáry márifu, že jo, děcka? A takhle se u toho krouží rukama. Mílo, ty těma rukama kroužíš úplně obráceně. Ale ne takhle obráceně, postav se šalem k dětem. Tak a jako když plaveš, děcka, naučíme ho to. Čáry, máry, fuk. Když jsme se tak hezky naučili, tak se nám každé kouzlo povede. Co? Může. Musí, jdeme na to, začni. Začni, Mílo, od těch jednodušších, ať to všichni pochopíme a všichni se je naučíme, jo? Já tady mám prázdný sáček. Ukaž ho, jestli je prázdnej. Jen jestli tam něco Ne, nic tam nedrží, je úplně prázdný. Nedrží tam něco, děcka? No, tak to jsme zvědaví, co budeš dělat teda. Dá do toho sáčku? Lechovku prázdnou, kterou mi Míla vypila, nikam to mi nenechal. Dej ji tam. A čarujeme, jo? Jdeme na to. Čáry, máry. No a to jsme zvědaví, co se mohlo stát. Vyčaroval jsem Coca-Colu. Počkej, jakože z plechovky se stala lahev, jo? To není žádný kouzlo, děcka, jak to udělal? Měl to tam předem nachystaný, přesně tak, hele, ukaž nám něco lepšího. Co tam máš teď? Teď tam má lahev. Tak čarujeme znova, jo? Čáry, máry. Jo, hele, a už je z lahve zpátky plechovka. No ne, ale Mílo, teď to není žádný kouzlo. Že jo, děcka? Teď on to teď má co? Tu plechovku. Nebo lahev tam má. Je to prázdný. Není, ukaž to. Je to prázdný. Hele, tak oni kouzla vážně existujou. Jak jsi to udělal, Mílo? No zatleskáme mu, zaslouží si to. Než na řadě ty, Mílo. Ruka. Já si mám takový červený šáteček. Mám tady červený šáteček a ten šáteček já si takhle nacpu do ruky. A pojďte všichni čarovat a schválně to se stane. Čáry, máry, fuk. Šáteček je fuč. To se poděl, hele, kde je? Není v kapse? Nebo v druhé kapse?